Tak konečně jsme se po 2 letech čekání dočkali nového Harmony OS od Huawei, který si dneska spolu pořádně probereme. No a na poli operačních systémů se ale ještě chviličku zastavíme, protože se chystá také docela slušná změna. Každopádně, mimo jiné si na své přijdu taky milovníci Apple, Samsungu nebo Niceboye, sponzora našeho dnešního videa. Jejich cenově dostupné hodinky Xfit totiž dokážou doslova za pár korun monitorovat 10 sportů anebo vydržet nabité až 14 dní. Link na ně najdete pěkně dole v popisu. Videa. Teď už se ale pohodlně usaďte, právě začínáme. Velkou změnu pro všechny PCčkáře chystá Microsoft. Ten totiž podle jeho šéfa Satya Nadella plánuje 24. června oznámit nové Windows, které by měly být údajně největší změnou za poslední dekádu. Teď ale nevím ovšem, jestli mít radost, anebo se spíš bát. Jestli si totiž vzpomínáte, za posledních 10 let totiž byly největší změnou Windows 8 s Metro designem, které ale moc povedené nebyly a každý, koho znám, se snažil prostě co nejdéle vydržet na předchozích sedmičkách. Nový operační systém pod kódovým označením Sun Valley ještě nemá jasné jméno. Zatím o něm všichni mluví jako o nové generaci Windows 11, ale vzhledem k tomu, že Microsoft je známý tím, že tajemství se u něj udrží zhruba tak dlouho, jak u pavlečové drbny, předpokládám, že do konference se ve finále dozvíme stejně úplně všechno. Minimálně u názvu si můžeme trošičku zaspekulovat, čas na pozvánce na prezentaci nového operačního systému totiž zní přesně na 11.00. V listopadu alias novembry loňského roku si nechal Samsung patentovat skládací telefon s 2 ohebnými panty, no a právě před pár dny došlo k samotné registraci. Nový telefon by měl být skládací do tvaru písmene Z a tím pádem by měl být takovou kombinací současného Foldu a Huawei Mate XS, kdy 2 displeje zavíráte k sobě a třetí ve složeném stavu slouží jako hlavní displej v klasické velikosti běžného smartphonu. Foťáky by měly být podobně jako u Mate XS na zadní straně s jedním průstřelem pro přední kamerku na videohovory. Samozřejmě se jedná pouze o koncept, který kromě teoreticky větší plochy v rozevřeném stavu má určitě i pár nevýhod, jako třeba daleko tlustší zařízení nebo odkrytý displej v jednom z těch ohnutích. Jestli nakonec zůstane u patentu nebo se tento kousek dostane i do produkce, ještě předčasné spekulovat. Konec konců, spousta patentů se prostě nikdy do produkční fáze nedostane, no aspoň vidíte, jakým způsobem výrobci do budoucna přemýšlí. Huawei konečně po 2 letech čekání zprovoznil svůj nový operační systém Harmony OS, založený podobně jako třeba Fuchsia od Google na mikrokernelu. Samozřejmě, abych odpověděl na některé dotazy, Google služby a obchod Play na něm samozřejmě nečekejte, kvůli jeho absenci právě tento systém vznikl. Mikrokernel je vlastně úplně minimální jádro s minimálními nároky na hardware. Díky tomu poběží nový operační systém prakticky na všem, co si vzpomenete. Minimální požadavek je totiž jenom 128 kg operační paměti. Ano, 128 kg. Tím pádem Harmony OS určitě rozběhnete klidně i na mikrovlnce, pračce, troubě, nebo já nevím, kalkulačce. Teoreticky, a to je právě ten směr, kterým se chce Huawei ubírat. Ten se totiž tak trošičku mění na softwarovou společnost, neboli čínský Google, a jestli se mu podaří do svého systému natáhnout klíčové čínské vývojáře, dokáže Google určitě ještě pořádně zatopit. Námluvy už totiž probíhají se Xiaomi, Realme, Oppo, Vivo a dalšími výrobci, kteří poté, co viděli, co dokáže americké embargo způsobit, určitě nejsou slepí k hledání alternativních řešení, no a tak bychom relativně brzy mohli vidět oproti sobě stát 2 obrovské operační systémy. Ten potepu logicky nepočítám. Ona totiž konec konců nějaká zpětná kompatibilita v systému je, protože spousta novinářů, kteří měli v zahraničí možnost nový Harmony OS, potvrdila, že do něj běžně nainstalovali klasické APKčko WhatsAppu a ten bez problému fungoval. Po vizuální stránce pro vás pro uživatele se nemění téměř nic, všechno vypadá dost podobně jako nastavba MIUI, jaký znáte z Huawei, a tím pádem proběhly změny právě primárně s ohledem na další zařízení. V ovládacím centru najednou uvidíte chytrou ledničku, chytrou troubu, žárovku a tak dále. Mobilní telefon se stane hlavním multimediálním ovládacím centrem prostě celého vesmíru. Veškerá zařízení pak připojíte jenom pouhým dotykem přes NFCčko. Huawei dokonce slibuje, že Harmony OS si půjde nainstalovat až do 100 současných zařízení, včetně starších P10, P20 nebo já nevím, Nova 5,
Ovšem podle české pobočky došlo k upřesnění, že se jedná o čínské verze a potvrzení pro globální trh ještě není. Tak či tak, aktualizace je dobrovolná a podle všeho by jedním z hlavních lákadel měla být i výdrž, což berte teda s rezervou, tvrdil to Richard Yu na konferenci a na reálné testy je potřeba si ještě počkat. No ale podle něj by klasický Mate 40 Pro by měl při hraní her mít až 5-hodinovou výdrž oproti třeba 3 hodinám na iPhone 12 Pro Max. Porovnání s Applem není ovšem náhodou. Apple a iOS je totiž pro Huawei vzorem a sám Richard Yu se tak nějak tím netají. Ne nadarmo totiž potom vypadá operační systém na nových tabletech doslova jako iOS. Na druhou stranu Huawei si vzal Apple jako inspiraci a snaží se všechno vytunit ještě k lepšímu. Třeba rozehrajete hru na telefonu, pauznete a pokračujete na tabletu, nebo tablet můžete používat jako externí displej ke svému notebooku, což už teda třeba u Apple jde, ale i tak je hezké, že vznikne jeden operační systém cross všechna zařízení i na jiné platformě, než má Apple. Přece jenom softwarová roztříštěnost podobě operačního systému Android na mobilních zařízeních, Windows na desktopových zařízeních a třeba Tizen v hodinkách Samsung znamená, že 3 výrobci se musí dohodnout na vzájemné kompatibilitě, no asi chápete, že to nikdy nedosáhne takové kvality a provázanosti, jako má jeden systém u Apple. Tomu tím pádem může vyrůst obrovská konkurence, no a Huawei si hodně věří, protože nově představené hodinky Watch 3 a Watch 3 Pro mluví za vše. Jejich prodejní cena totiž atakuje u lepšího modelu cenu 15 000 korun. No a zase na druhou stranu za to dostanete spoustu vylepšení, více aplikací, lepší materiály v podobě safírového sklíčka, otočné korunky a tak dále. Kromě hodinek se představily už i zmíněné tablety, překvapivě s procesory Snapdragon, a nebo nové FreeBuds 4 s aktivním potlačením okolního luku. Došlo i na omluvu za zdržení P50, které opravdu byly připravovány na jaro, na jejich vypuštění ještě pořád není jisté. Zjevně Huawei asi pořád trápí nedostatek čipů, ale jedno asi jisté je, čínský drak se začíná probouzet a vypadá to, že určitě dokáže všem ještě pořádně zatopit. Na úterním streamu jsme s některými z vás probírali nové informace o chystaných iPhone 13. Pro ty z vás, kdo to nestihl, tedy jenom rychle shrnu, že zásadním upgradem by měly projít baterie. Tedy hlavně ta u iPhone 13 Pro Max, která by se měla zvětšit o zhruba 20% na 4352 mAh. No a tím pádem tohle bude první iPhone s tak velkou baterkou. Současně dorazí na pročkové modely i LTPO displeje. To jsou ty displeje s proměnlivou obnovací frekvencí, tím pádem úspornější na baterku. Dorazit by měly také nové, zase úspornější 5Gčkové modemy. No a rázem bychom se tak mohli dočkat klidně i 2 až 3 denní výdrže, jako to bylo na 11 Pro Max. Na zbylých iPhonech 13 se baterie bude zvedat také, ale v rámci kosmetiky o nějakých 180 až 200 mAh. Nic zásadního, ale drobné navýšení kapacity se prostě vždycky počítá. Hodně slušný upgrade chystá Qualcomm. Ten překvapivě v příštím roce přijde s nástupcem Snapdragonu 888, což není tak překvapivé, ale překvapivé je to, že na 4-nanometrovém výrobním procesu, což bude mít za následek takový skokový zase nárůst výkonu a samozřejmě nižší spotřebu baterie. Procesor by navíc měl doplnit i nová grafika Adreno 730, která je dost velkým číselným skokem od původního Adrena 660. Takový skok většinou naznačuje hodně velký posun, ale otázkou, jestli to bude stačit. Svoje želízko v ohni má totiž i Samsung, který už dlouhou dobu spolupracuje s AMDčkem na nové grafice v jejich procesoru. Apple by se tak ráze mohl ocitnout na nečekaně třetí příce se svým procesorem A15, který bude letos vyráběn ještě pořád, ovšem teda v uvozovkách, na 5-nanometrové technologii. Ta sice přišla letos, ale jak můžete vidět, konkurence přitvrzuje, tlak sílí, na vývoj se posouvá asi dopředu rychleji, než by samotné značky chtěly. Těšit z toho ale každopádně můžete vy jako zákazník. Další specifikace a fotky unikly kolem chystaných Honorů 50, 50 Pro a 50 Pro Plus. První jmenovaný dostane 50-megapixový hlavní foťák, zatímco zbylé dva pročkové modely rovnou 108-megapixový. Design všech tří variant bude stejný a lišit by se od sebe měly jenom senzory a samozřejmě výbavou. Nejlevnější varianta dostane Snapdragon 778G, což je procesor střední třídy, a tím pádem bychom se mohli těšit na hodně zajímavou cenovku kolem nějakým 10 až 12 tisíc korun. Pročkové modely budou pochopitelně dražší. Vyšší model by měl nabídnout Snapdragon 888, 120 Hz displej s Quad HDčkovým rozlišením, 100W nabíjení a nejvyšší Pro Plus by měl vyměnit klasický zoom za periskopický objektiv s 5-násobným zoomem. Samozřejmě toto jsou pouze
líky. Finálního představení se dočkáme 16.6. Na už předem upozorňuji, že Honor oznámil, že v průběhu léta se k nám žádná novinka nechystá. Svou salvu telefonů tedy Honor pěkně k nám naservíruje nejspíš až na podzim, anebo teoreticky na vánoční trh. Jestli jste čekali, zda příchod Joe Bidena změní situaci ohledně Huawei, rozhodně to tak nevypadá. Americká administrativa vyhlásila kromě současného embarga na Huawei další sankce na tuto firmu, na nově dalších 58 čínských společností, do kterých nesmí nikdo napojený na USA investovat peníze. Obligátní důvody jsou lidská práva menšin, neoprávněné sledování lidí, napojení na čínskou armádu, vládu a nevím, další a tak dále. Nově platí zákaz investování kapitálu do těchto společností zaměřených primárně na telekomunikace, technologie a kosmonautiku. Čím dál tím víc mi to tedy spíš připadá na fakt, že USA se pod zástupnými důvody snaží bránit svou technologickou a vojenskou převahu, která se rychlým tempem zmenšuje. Celý krok přichází mimo jiné ve stejný den, kdy Huawei oznámil svůj nový operační systém, no a Amerika tak ztratila další prvek technologické dominance. Teoreticky. Otázkou už teda není, jestli Čína Ameriku předežene, ale kdy. Ten trend je jasný a zatím to nevypadá, že by kdokoliv měl páku na to, jak tento trend zvrátit. Obligátně zase dodávám už dopředu pro případně vzrušené komentující. Nefandím žádné straně, pouze prostě popisuju současný stav. Fanouškovský Samsung S21 FE se blíží a s ním i další informace. Tento týden unikly rendery od známého líkra Ivana Bláse. Nástupce oblíbeného S20 FE by se měl představit 16. srpna na velké konferenci společně s ohebnými telefony Galaxy Z. Nová S21 FE už bude tentokrát pravděpodobně trošičku usedlejší, nebo alespoň to vypadá podle barevných variant černé, bílé, tmavě fialové a olivově zelené, které právě unikly. Poloňské červené, nebo meruňkové, nebo jakékoliv veselější barvy zatím ani vidu, ani slechu. To je trošku škoda. Přece jen jde právě o fanouškovskou edici, která by měla být trochu víc odvážnější. A tak nezbývá, než doufat, že to nebylo všechno a Samsung ještě pár barev přihodí do placu. Z hardwareové výbavy se dočkáme tentokrát patrně pouze jedné 5Gčkové varianty se Snapdragonem 888 a oproti loňsku trochu menšího 64-palcového displeje nebo 4500 baterky. Klíčové bude asi i to, jak Samsung nový telefon nacení, protože podle spekulací se bude onen celoplastový telefon pohybovat někde kolem 20 000 korun, to znamená za stejné peníze jako plnohodnotná menší S21. No, každopádně, tohle nebo další novinky spolu určitě můžeme probrat právě na úterním streamu ve 20.00. Link na něj vám dávám tady dolů do popisku videa. Mějte se krásně, krásný zbytek víkendu a jestli máte chuť se mrknout třeba na recenzi nového Vivo X60 Pro s gimbalovou stabilizací, tak stačí kliknout sem. No a to druhý video zase vedle. Mějte se krásně a čau u dalšího videa.